Virtual Training Center a reklama na virtuální tréninkové centrum. Tak jsem si čet. Borbiu, Marnice. Borbiu, Marnice. Borbiu, Mortuary, Dead Room. Prostě Borbiu, Marnice. Mikronské noviny 30. nebo 72.16 si přečtu. Omicron News 30 nebo 72.16. Genetic Quatas XS announced new Quatas for next month's procreation. Vitečka 60% girls, 40% boys, 50% blonde, 20% with blue eyes, 60% intellectuals, 25% manuals and clerks, 10% sportsmen, 5% artists. Tetra Trust message. There has been an unfortunate error in the fabrication of Jinpan Tetra stakes. Cadmium chloride, initially intended for Polish boxes, box accidentally mixed in with the meat. Tetra has announced that it regrets this incident and offers to reimburse stakes on presentation of the cash ticket. Weather forecast. Fine weather today for zones 9 to 15. A light shower at the 15th hour with a hydrometric count of 77. Temperature stable at 52.1. Nightfall is scheduled for the 28th hour.
tady píšou Tetra. Tam píšou zakliky halky. To teď asi luštit nebudu, co to má být. Omikronské noviny, 30. nevod, 72.16, nevod 30, 72.16. Od 30 nevod, 72.16. Genetik Kuatas. Nějaký genetický Kuatas. Asi Kuatas, asi kvóty. Genetické kvóty asi. Kuatas. Kvota. Kvotas. Kvotas. Takže nějaký genetické kvóty. Genetické kvóty. X oznámil nové kvóty pro tu další měsíční pro kreativní. Rozmnožování, plození, rozmnožování živočichů a podobně, plození potomstva. Takže X ohlásil nové kvóty pro následující pro následující měsíční rozmnožování. X oznámilo nové kvóty pro další měsíční rozmnožování. Pro rozmnožování na další měsíc asi. X oznámil nové kvóty pro rozmnožování na následující měsíc, pro další měsíc. Dvojtečka. 60% dívky. 60% holky, 40% chlapci, kluci, 50% blondé, blondětí, 50% blondětí, blond, světlý, barva hlasů, blondětí, světlovlasí. 50% blondětí, světlovasí, 20% s modrýma očima, 60% intelektuálové, 60% intelektuálové, 60% intelektuálové, 60% intelektuálové, 25% manuální pracovníci, dělníci a clerks, úředníci. Manuál. Ruční, manuální, závorce práce. Clerk. Úředník, zaměstnanec v kanceláři. Manuál.